Velká kočičí pohádka, díl druhý. Co všechno kočka dovede. Tedy jak víte, ta kočka se jmenovala Jura, ale princezna ji říkala ještě všelijak. Macek a Macourek, Číča, Čičinka a Čičánek, Lízinka, Míca a Micinka, Mourek, Kočičák a Kočenka. A z toho už vidíte, že ji měla tuze ráda. Sotva ráno otevřela oči, už našla macka na peřině. Jura si tam lenoch hověla a předla, aby se zdálo, že něco dělá. Obě se pak umyly současně, kočka ovšem o mnoho důkladněji, třeba že jen tlapkou a jazykem. Za to zůstala dávno ještě čistá, když už se princezna umazala, tak pořádně a všestranně, jak to jen děti dovedou. Ale přitom byla Jura kočka, jako každá jiná. Jenomže ráda seděla a dřímala na královském trůně, což se jiným kočkám obyčejně nestává. Snad si přitom vzpomínala, že její vzdálený strýček, lev, je králem všech zvířat. Nebo to jen tak vypadalo, jako by vzpomínala. Stačilo, aby nějaká myš vystrčila z díry hlavu. Jedním skokem jí Jura měla a šla jí pyšně položit k nohám trůnu, ať to bylo před sebevětším a slavnějším shromážděním. Jednou měl král porovnat při dvou velmožných pánů. Oba stáli před stupni trůnu a hádali se náramně, kdo z nich je v právu. Když byli v nejlepším, přišla Jura, položila na zem chycenou myš a čekala s hrdostí, že bude pochválena. První pán si ji ani nevšimnul, za to druhý se rychle zhýbl a Juru pohladil. Aha, tohle bude člověk spravedlivý, protože má uznání ke každé zásluze. A vida? Ukázalo se, že měl pravdu. Taky vám měl král v paláci dva psy. Jeden se jmenoval Bufo a druhý Bufino. Když uviděli poprvé Juru dřímat na zápraží, koukli se na sebe, jako by si chtěli říci. Poslouchej, kolego, tohle to není našinec. A jako by se smluvili, hnali se na ubohou Juru. Kočka jen couvla ke zdi a naježila ocas, že byl tlustý jako koště. Kdyby byli Bufo a Bufino chytřejší, věděli by, co tím kočka míní, když tak naježí ocas. Ale že byli hloupí, chtěli si k ní nejdříve čuchnout. Napřed Bufo, ale jen si čuchnul, už dostal takovou přeznost, že zakviknul, stáhl ocas a dal se na útěk, že se po celou hodinu nemohl zastavit a ještě pak dva dny se třásl leknutím. Když to Bufino viděl, trochu se zarazil, ale myslel si, že musí dělat hrdinu. Poslouchej, zmetku, se mnou si nezačínej. Já dovedu štěkat tak, že se mě i měsíc na nebi bojí. A na důkaz toho zaštěkal tak silně, že na míli cesty popraskaly tabulky ve všech oknech. Ale Jura ani nemrkla očima. A když Bufino doštěkal, řekla. No, křičet trochu dovedeš, ale když já zasyčím, i hadovi stydne strachem v žilách krev. A přitom zasyčela tak hrozně, že Bufinovi se strachem zježil každý vlas. Když se trochu zpamatoval, začal znovu. No co, syčet ještě není hrdinství, ale koukej, jak já dovedu utíkat. A než si kočka nadála, oběhl kolem dokola celý palác tak rychle, že se z toho samotnému paláci zatočila hlava. Jura se tomu tuze podivila, ale dělala jako by nic. No, aspoň vím, jak budeš přede mnou utíkat. Ale kdyby na mne přišel někdo 100 000krát silnější než ty, já bych mu utekla takhle. A třemi skoky byla nahoře, v koruně vysokého stromu. Tak vysoko, že z toho Bufino dostal hroznou závrať. Když zase přišel k sobě, řekl. No, víš,
Pořádný pes po stromech ani neleze. Ale chceš-li už vědět, co já dovedu? Dej pozor, čichám, že královna v sousední říši peče k obědu holoubata. A my, že budeme mít zítra v poledne pečenou husu. Kočka si potajmu čichla také, ale nic necítila. Podivila se tedy nesmírně, jaký má pes náramný čich, ale nedala na sobě nic znát. No, to nic není proti mému sluchu. Já například slyším, že právě teď naší královně spadla na zem jehla a že v sousední říši budou za čtvrt hodiny zvonit poledne. Nad tím zase žasl Bufino, ale aby se jen tak nepodal, řekl. No tak víš co, nebudeme už na sebe štěkat. Neboj se mě a slez dolů. Já se tě ovšem nebojím. Ale víš co? Neboj se mne ty a vylez sem ke mně na strom. Já bych hnedle vylezl, ale dřív musíš na důkaz přátelství vrtět takhle ocasem, jako to děláme my psi. Přitom začal vrtět ocasem tak rychle, že to svištělo. Jura to zkouší, ale nějak jí to nešlo. No bodejť, když tomu pán Bůh naučil jenom psy. Ale přece, aby si nezadala nějakou bázlivostí, slezla ze stromu a šla k Bufinovi. My kočky, když nemyslíme na nic zlého, takhle předeme. Mohl bys to maličko zkusit s přátelství ke mně? Bufino tedy zkusil trochu přijíst, ale kde pak? Vyšlo z něho takové zavrčení, že se sám zastyděl. Pojď, půjdeme raději před vrata štěkat na lidi. To ti je člověče báječná psina. Myslím, že bych to hrubě nedovedla. Ale nemáš-li nic proti tomu, půjdeme si sednout na kraj střechy a dívat se na všechno hodně zvysoka. Odpusť, ale když jsme tak vysoko, tak mám ti takovou jakousi závrať. Nejlepší by bylo, kdyby jsme šli spolu honit zajíce. Zajíce bych honit nedovedla. Já nemám hochu takové nohy. Ale kdybys šel se mnou, ukázala bych ti strom, kde bychom mohli spolu chytat ptáčky. Jářku, Juro, takhle by to nešlo dohromady. Víš ti co? Já zůstanu psem v lese a na ulici a ty zůstaneš kočkou na stromech a na střeše. Ale tady v paláci a na dvoře a v zahradě nebude pes a kočka, ale dva kamarádi. To se také stalo a oba si na sebe zvykli tak, že si odkoukali i své způsoby. Tak Jura se naučila běhat za princeznou jako pes. A Bufino, když viděl, že kočka nosí králi k nohám ulovené myši, nosil mu před trůn vítězoslavně kosti, které vyhrabal na smetišti či našel na ulici. Za tohle ovšem nebyl tak chválen, jako kočka za své myši. Jednou byla hluboká noc a Bufino spal ve své boudě. To víte, děti, že královský pes má boudu z cedrového dřeva a z mahagonu? Zrovna se mu zdálo, že vidí zajíce a hnal se za ním tak, že se mu i ve spaní pracky škubali, když tu ucítil na nose lehkou ťavku. Ha! Ha! Co se děje? Psst, buď trochu tiše. Bufino poznal Juru. Byla černější než noc. Jen její zelené oči chytře a vzrušeně svítily. Sedím ti na střeše a myslím na ledacos. Jak už mám ve zvyku. A tu, vždyť znáš můj sluch. Slyším něčí kroky. Daleko. Daleko odsud. V královské zahradě. Ha! Tiše, k čortu, Bufino. Že to je zloděj? Víš ty co? Půjdeme ho chytit. Ba, už běžím.
Sebrali se a šli spolu do zahrady. Byla černočerná noc. Bufino chtěl běžet napřed, ale Tuze se po tmě mátl a klopítal každým krokem. Juro, Juro, vždyť já nevidím ani na krok. Já vidím v noci jako ve dne. Půjdu napřed a ty jdi počichu za mnou. Oho! Čichám něčí stopy. S nosem až u země hnal se teď po stopě, jako by nejasněji viděl. Jura za ním. Psst, už ho vidím. Je zrovna před tebou. Aha! Hrrr, na něj! Vrně se na něj! Ha, chlapi! Ha, danebo! Ha, panouku! Ha, ty hlavo! Škrť ho! Dav ho! Maš ho! Mlaď ho! Vrň si na něj rukávy a rozmetej ho! Ho, ha, ha, ha! Když to zloděj slyšel, lekl se strašně a dal se na útěk. Bufino za ním. Pokousal mu lýtka, roztrhal nohavice, skočil mu pod nohy, že ho porazil a ještě mu nakousl ucho. Zloděj tak, že mohl vyskočit a vylez strachem na strom. Ale teď zas přišla na řadu Jura. Vylezla za ním, skočila mu do týla a drápala, kousala, škrábala, sekala, jak jen mohla. Zasolím ti, usmrtím tě, nasekám ti, rozsápu tě, na kusy! Ha, dav ho, praští ho, vraždi ho, sraz ho, hoň mi ho, zab ho, bouchni ho, spoutej ho, kousni ho, nepušť ho! Zdávám se! Vykřikl zloděj ve smrtelné úzkosti a spadl ze stromu jako pytel. Klekl na kolena, zvedl ruce a prosil. Nezabijte mne, prosím vás, vždyť já už se vzdávám. Veďte mne pro Boha, kam chcete. Tak tedy se dali na cestu zpátky. Napřed Jura s ocasem styčeným jako šavle, pak zloděj s rukama zdviženýma a naposledy Bufino. Na půl cestě potkali stráže s lucernami, protože ten hluk je probudil a připojili se k průvodu. Tak přivedli Jura a Bufino zloděje s velikou slávou do zámku. Sám král i králka se vzbudili a dívali se na to oknem. Jen princezna spala a zaspala to všechno. A byla by zaspala snad i snídani, kdyby si Jura jako každého rána nebyla přišla pohově do jejich peřin. S tváří tak líbeznou, jako by se docela nic nebylo v noci přihodilo. Leda co ještě Jura dovedla, ale to by ta pohádka neměla ani konce. Proto jen v rychlosti povím, že někdy chytala tlapkou v potůčku ryby, žrala ráda okurkový salát, chytala ptáčky, třeba že to měla zakázáno. A přitom se tvářila nevinně jako anděl a dovedla si hrát tak hezky, že by se člověk na to celý den díval. Kdo by chtěl vědět o Juře ještě něco víc? Ať se jen s láskou dívá na kteroukoliv kočku. Každá má v sobě kus Jury a každá dovede tisíce pěkných a veselých kousků a neskrývá se s nimi před nikým, kdo ji netrápí. V příštím díle budou ztracenou Juru hledat detektivové. Tak nás určitě sledujte a odebírejte.